Čauky, mňauky, kluci. Jak vidíte, zase nejsem na KM plese. Letos jsem byl už i zbalený, ale z ničeho nic mi přestalo jet auto. Doteď nevím proč. Jsem zbalený, odjíždím za křečkama na KM ples a... Zlati, co jsi dělala u mýho auta? Vždyť nebylo rozbitý. Pořád to nemůžu pochopit. To auto těsně předtím fungovalo. Prostě přestalo jet? Z ničeho nic, to jsem nečekal. Je mi to tak líto, když vím, co člověk na KM plese může zažít. Líbačka s přítelem, po který vám zůstane v puse kus švába, musí být úžasná. Nebo močíto, po kterým je těžký rovně se plazit i po zemi. Všechny tyhle věci jsou pro mě tak sexy. Navíc tam chtěli jet beze mě, čímž u mě hrozně stoupnul. Není moje žena skvělá, i když jsem mi říkal, že je KM ples nejbožejší akce na světě a že bych si ji nerád kazil tím, že tam budu s ní, když tam mám spoustu jiných kamarádek. Ona se jen usmála a řekla, dělej jak myslíš. No a tak jsem dal poslední lístek, Nele. Jo, a ještě jsem vám chtěl říct, ochutnejte určitě jelly shoty, který jsem dělal s Márou. Víte, v každým z nich je totiž kousek mě. Ne, vážně, já si na silný slova nepotrpím, ale máte kurva kliku, že jste na KM plese. Žeru vás, kluci.